Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 56, 29, 25, 18, 30, 33, 39, 53, 59, 80, 72, 13, 6, 22, 31, 11, 79, 74, 28 a číslo 55. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 7, 8, 3, 4 a 5. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.